Hledáte domů nové elektrospotřebiče? Navštivte nás na stránkách ebshop.cz. Zde si z obrovské nabídky výrobků určitě vyberete. Zboží si pak nechte dopravit na naše prodejny. Rádi vám zde poradíme, zboží předvedeme a případně zavezeme k vám domů s možností odborné instalace. Dvě prodejny máme v Klatovech, u Bílé věže a u obchodního domu Albert v Lubech. Naleznete nás i v Domažlicích a v Sušici. Vše za internetové ceny s možností osobního odběru. Denně kontrolujeme ceny. Jsme tu pro vás již přes 30 let. Informační server šumavanet.cz. Tvorba kvalitních webových prezentací pro firmy, ubytovatele, obce a instituce. www.sumavanet.cz. Jako kapitán týmu bych vás chtěl pozvat na naše mistrovské zápasy. Přijďte nám fandit a vytvořit parádní hokejovou atmosféru. Buďte naším dalším hráčem, potřebujeme vaši podporu. Společně budeme silnější. Devátého února 1983 byla přestřižena páska u hlavního vchodu do kulturního domu v Klatovech a byla tak slavnostně zahájena jeho činnost. U příležitosti tohoto 40-letého výročí jsme se rozhodli připravit třídenní program. Zahájení oslav otevřeme vzpomínkou na kapelu Klatovští dragouni, která je neodmyslitelně spjata s kulturním domem. Malá dechovka Klatovští dragouni působila na klatovské scéně dlouhá léta a když ukončila před 10 lety svoji činnost, nikoho z nás nenapadlo, že bychom se dali ještě dohromady. Oslavy 40. výročí otevření městského kulturního střediska jsme tedy přijali jako výzvu a zároveň s nadšením, že se opět sejdeme, zahrajeme si písničky z Pošumaví, z jižních Čech a že potěšíme naše fanoušky. Páteční program bude probíhat v duchu 80. let, kdy se svým zábavným pořadem přijede z Prahy malý taneční orchestr a v sobotu zakončíme oslavy retro diskotékou 80. s hvězdou večera Standou Hloškem. Vstupenky můžete zakoupit na webových stránkách Městského kulturního střediska. Těšíme se na vás. Přeji krásný den. Začínají zprávy z regionu na televizi Film Pro. Zahájíme v Nepomuku. Tam přijela Iva Hitnerová, Michaela Dolinová a David Suchařípa. Máme za sebou další ročník turistického pochodu Křižíkovou stezkou z Plánice. Společně navštívíme gymnázium Jaroslava Vrchlického v Klatovech. Pozveme vás na výstavu v Klatovské galerii u Bílého jednorožce. A zprávy zakončíme zábavnou talk show Sandry Pogodové, Jitky Asterové a Lindy Finkové.
Do Nepomuku přijeli Iva Hitnerová, Michála Dolinová a David Suchařípa. Zahráli tam inscenaci, se kterou pravidelně vystupují i v divadle Semafor. Hru napsal český scénárista, fejetonista, dramatik a spisovatel Jiří Just. Od premiéry v roce 2012 se hraje dodnes. Už to hrajeme 11. rokem. Vůbec jsme si samozřejmě nemysleli, že bychom to takhle dlouho hráli. Říkali jsme si 5 let, 6, 7, no tak maximum. A díky tomu, že jsme stále zaplať pánbůh zdraví, mluví nám to, hejbáme se, takže můžeme tady dělat i celkem krkolomné záležitosti, hlavně Iva Hitnerová. Hlavní roli tady má Iva Hitnerová, mého manžela hraje David Suchařípa a tvoříme ve třech komedii na 2 hodiny a je to o takovém bylo před 12 lety, o starším páru, který je hodně vytížený, ona je manažerka, on je hudební skladatel, jsou bezdětní a nemají čas starat se o domácnost, takže si přivedou přes agenturu hospodyni, která jim ale totálně převrátí na ruby a vlastně jim paradoxně spraví jejich manželský a vlastně i milostný život. Moje tety z Francie, ku příkladu, měli pokročilém věk pletě, jak prdílka nemluvňátka, protože se denně omelovali teplým mlékem se špetičkou solí. Lidi se mladá paní, já vám to řeknu otevřeně, ale s taktem. Nemohla jsem si nevšimnout, jak se vám ručičky, ale hlavně krček, krček, začínají krabatit. Fuj. Nebuďte z toho nervózní. Nebuďte z toho nervózní. Hrst soli v koupeli, vrásky vždy zabudu. Inspirací ke hře byla stejnojmenná kniha Domácí štěstí, kterou Iva Hitnerová napsala. Která je plná receptů a vzpomínek na hlavně první republiku a začátek 20. století. A tak se to zdá všechno celé nostalgické a takové sentimentální, příjemné, i když ten život tehdy asi musel být daleko tvrdší, než je teď. Ale vlastně my jsme z toho udělali divadelní hru, to jako když z knihy receptů máte udělat divadelní hru, ale Jiří Just byl šikovnej, udělal tomu příběh, děj a má to velice překvapivý konec. Režie se ujal Ondřej Kepka, který z toho textu byl taky ze začátku takový rozpačitý, protože když to posloucháte, to je recept na recept, doporučení na doporučení. Co s tím? Ale já myslím, že jsme se s tím popasovali se ctí a že to hrajeme s takovou jakoby chutí a hlavně, že vévodí tady tomu Iva Hitnerová, takže ta, když má energii, tak ji máme taky. Vezeme si bolení hlavy. Na bolení hlavy jsou nejlepší horký vařený brambory, zapalený do šátku a přiložený na zátylek, odkud se bolest hlavy šíří. Horký vařený brambory tady bohužel nemám. Co tady ovšem mám, je český ženšen neboli křen. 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 Tady. On trochu vypadá jako Petržel, ale buďte Nepomuku v 7 večer před. Tradiční pochod jako poctu známému vynálezci a jeho mamince uspořádali předposlední lednový víkend v Plánici. Takzvaná Křižíkova stezka vede až do Klatov. Desítky účastníků této turistické události se sešly na Plánické faře. Právě tady byl totiž start více než 15-kilometrové cesty, kterou kdysi pravidelně podnikala i Křižíkova maminka. Chodila pravidelně do Klatov pro pečivo a tím si přilepšovala na živobytí a na Františkovo studia. Protože František pocházel z chudé rodiny, jeho otec byl Švéd a maminka posluhovačku právě tady na faře a na Plánickém zámku. Tolik k historii. Než se přítomní vydali na trasu, požehnal jim farář Pavel Vrbenský.
místo. Stezka vede přes Plánický hřeben, převážně lesními a polními cestami. S nápadem pořádat pochod po stopách paní Křižíkové přišel bývalý farář Josef Žák. Letos se tu lidé sešli už po 17. Během celé procházky bylo připraveno hned několik zastávek. Po cestě je otevřený kostel tady v Plánici, v Habarticích, kde bude připravena občerstvací stanice s teplým čajem a jako novinka tam bude doprovodný program představen Maňáskového divadla Šumaňásek. Takže vždy, když se sejde početná skupina, který projeví zájem o vystoupení, tak my vám rádi zahrajeme 15-minutovou pohádku. Ty piješ vodu z louže, to je tak dobrá. Uf, no není, ale je jí hodně. A hlavně je moje. No a něco v ní plave, no to musí být dobrota. Já si taky ochutnám. Je tam spoustu bláta, trávy a lupení, ale je moje. Já bych chtěl hrozně poděkovat organizátorům, a to je Zahrádkářský svaz Plánice. Samozřejmě je to i farnost u svatého Blažeje Plánice. Děkujeme i podporovatelům, a to je město Plánice. Děkujeme vám všem, že chodíte, že se pravidelně zúčastníte a konec konců je to zimní pochod. Podívejte se, jaký jsme objednali počasí. Takže já vám děkuji, mějte se krásně a těšíme se zase příští rok. Trasa pak pokračovala přes Kydliny a cíl byl na Klatovském rozvoji. Další střední školou, kterou si nyní v našem vysílání představíme, je Gymnázium Jaroslava Vrchlického. I tam se pro zájemce uskutečnil Den otevřených dveří. Dozvědět se základní informace o studiu a prohlédnout si školu přišli žáci 5., 7. a 9. tříd na Klatovské gymnázium. Chtěl bych vás přivítat na dnešním Den otevřených dveří. On má takové dvě hlavní části. V té první vám tady něco povím já o škole, o přijímacím řízení, o studiu, a v té další části si budete moci prohlédnout celou školu, její jednotlivá pracoviště, vidět výuku jednotlivých předmětů, budou vás provázet studenti našich posledních ročníků, a nebo samozřejmě díky šipkám po chodbách můžete jít i sami, ale doporučuji spíš využít služeb našich průvodců. Máme jich dost. Zájemci si budou procházet školu a uvidí všechna jednotlivá pracoviště. Celá řada z nich byla v poslední době zrekonstruovaná a zmodernizovaná. Jedná se jednak o laboratoře fyziky, chemie a biologie. Jedná se o sportoviště vnitřní i venkovní. Nejnovější část budovy byla vybudována v roce 2019, což je právě místní aula. V podkroví vznikly 4 nové učebny. Učebna elektrotechniky a robotiky, digitálních technologií, přírodovědná a jazyková. Takže celou řadu dalších učeben si samozřejmě zájemci budou moci prohlédnout, včetně těch odborných, počítačových a tak dále. Jinak ve výuce využíváme různé moderní technologie a využíváme i výuku pomocí tabletů. Na své si tak přijdou žáci, které zajímá programování a počítače, ale třeba také příznivci fyziky nebo milovníci biologie či chemie. Mikroskopické zvířata jsou nejlepší. Máme tady 3 počítačové učebny na informatiku a na programování. Teď jste ve dvojce, vedle jednička, úplně dole u bufetu je 3. učebna. Potom máme 2 počítačové učebny, kde se učí jazyky. Pak máme učebnu na robotiku a učebnu jako fotomístnost, kde se dá natáčet video nebo foto. A ten robot je dělaný na to, aby tady sledoval tu čáru. Tak tady je docela pěkně vidět, jak on si řídí to, kudy má jet. Zářivka bez drátu. Když ji zvednete, nesvítí. Když zvednete tady,
Gymnázium je škola určená převážně těm, kteří chtějí být kvalitně připraveni ke studiu na jakékoliv vysoké škole. Gymnázia jsou tradičně nejlepší přípravou na vysoké školy všech typů a zaměření. Svoje zaměření si každý volí v posledních třech ročnících studia díky široké nabídce volitelných předmětů. A rád bych také zmínil kvalitní výuku cizích jazyků a možnost mezinárodně uznávaných jazykových zkoušek, na které připravujeme přímo na škole a je možné je také přímo na škole skládat. Pozadu tu nejsou ani se sportem, což dokazuje celá řada ocenění i vybavenost zázemí pro tělesnou výchovu. Dokonce můžete tady i zazpomínat na historii třeba v našich kronikách, anebo si dozvědět něco o Halířově memoriálu, nebo o gymnaziální 50. Máte vynikající průvodkyni, který vás veme do malého sálu, velkého sálu a nahoře do posilovny a možná i do sauny. Přihlášku ke studiu je nutné podat nejpozději do 1. března. My budeme do nového školního roku přijímat 4 nové třídy, z toho 2 třídy 4letého studia pro deváťáky, 1 třídu 6letého studia pro sedmáky a 1 třídu 8letého studia pro páťáky. Přijímací zkoušky se konají jednotné z matematiky a českého jazyka a váha výsledků těch přijímacích zkoušek bude 90%, 10% bude za celkový průměrný prospěch na posledních třech vysvědčeních. Zároveň pořádáme přípravné kurzy k přijímacím zkouškám a pro páťáky a sedmáky také přijímací zkoušky na nečisto. Nyní společně navštívíme galerii u Bílého jednorožce v Klatovech, kde v současné době probíhá první výstava letošního roku. Umění tam v některých případech uniklo ze svých obrazů a přeneslo se na zdi sálů. Instalace byla připravena v rámci projektu West Point neboli Západní bod. Ten se realizuje od roku 2020 ve spolupráci s galerií města Plzně. Jedná se o projekt, který se zaměřuje na autory, kteří jsou spjati se západočeským regionem a prezentuje jejich tvorbu. Pavel Příkazký se narodil v roce 1985 v Plané u Mariánských Lázní, vyrostl v Boru u Tachova a studoval střední umělecko-průmyslovou školu Zámeček v Plzni, obor užitá malba. Poté pokračoval studiem na Akademii výtvarných umění v Praze v ateliéru Grafika 2 Vladimíra Kokoly. Absolvoval také studijní stáž na Middlesex University v Londýně. Studium zakončil v roce 2012 a v současné době žije a pracuje v Praze. Celá instalace se jmenuje Purpurové membrány. Název výstavy jsme převzali z biologie. Fialová membrána je buněčná membrána buňky, která drží její tvar a zároveň pomáhá jednotlivým buňkám ke spojování do složitějších struktur a tkání. Což se nám zdálo jako dobrá metafora pro vystavené obrazy i pro celou výstavu. Membrána je nějaký jako rozdělení nějakých prostředí, ale jakoby selektivně propustná, tak jako bylo to pro nás taky taková metafora obrazu, který propouští určitý věci. Někdy se taky fragmenty těch maleb objevují na zdech, jako opouští obrazy, opouští ty malby, což často používám. Autor namaloval i několik pláten přímo pro prostory Klatovské galerie. Jsou ve velikosti dveří a jsou do těchto dveří vetknuty. Tím se vlastně stávají takovými pomyslnými portály, skrze které může návštěvník nahlížet bohaté světy plné specifické fauny a flóry, ve kterých se autor dotýká tematicky mytologie, vztahu člověka a zvířete, kdy v takovém vztahu se někdy stávají až hybridními tvory. Můžeme na těch obrazech najít různé nymfy, paryby, hydry a tak podobně. Tady stojíme u takového jako skoro hlavního obrazu té výstavy, který jsem dělal asi rok a pojednává takovej složitější výjev vrstvený, kde je nějaký jakoby hmyzí tulák a je to jako narážka na současný jako vymírání obecně, ale hlavně jako ten úbytek hmyzu. Kromě figurálních témat na obrazech jsou tady k vidění potom ještě obrazy, které jsou více abstraktní, připomínají strukturami kámen a nebo různé jeskyně a groty. A jedná se o nějaké útočiště těch fantastních tvorů. Plátna, která zde můžete vidět, jsou prací autora za poslední rok. Díla budou v Klatovské galerii vystavena do 26. března letošního roku. Večer plný humoru zažili návštěvníci v Janovicích nad Úhlavou. Připravili ho tři známé herečky.
O pořad byl velký zájem. Diváci zcela zaplnili sál za městským úřadem. Omlouvám se, teda nemáme dostatek židliček, ale kapacita je taky omezená této haly. Ale jsme rádi, že jste všichni dorazili a dneska tady se budeme bavit a smát. Sirény na cestách, to je název zábavné talk show trojice hereček a zpěvaček Lindy Finkové, Jitky Asterové a Sandry Pogodové. V Janovicích nad Úhlavou nás čekal pořad plný šťavnatých vyprávění a historek ze zákulisí natáčení a divadelního světa. Nechyběly šanzony a písně z muzikálů, zkrátka program, na který budeme ještě dlouho vzpomínat s úsměvem na tváři. S čím jsme sem přijeli? Tak pořad je rozhodně zaměřen, to je ten původní záměr. Zaměřen je na vtipné scénky, vtipné povídání, písně, tance. Takhle, ona Jitka je nejstarší, ona už si ani nepamatuje, jak se ten pořad jmenuje, vy. Takže no. Pořad je zaměřen na to, že si děláme srandu z Jitky, to je první věc. Jo. Takže ty si taky nepamatuješ, jak se to jmenuje. Tak jsou to Sirény na cestách, prosím vás. Já jsem nejmladší, asi jediná, pamatuju ještě ten název, jak vidím. A to stačí. Oni obě mlžej, jo. Vykopne to Linda dneska, viď, velkým songem. Dneska nasadím Mlaďku hned vysoko a dám královnu. Teď královnu jsem já. To si hned podříznu větev a pak už to půjde jenom z kopce. To je zajímavý, moc hezky to zpíváš, ale jestli se nepletu, tak Kleopatru hrál kde kdo, ale ty Jitka bude tančit, viď, Jituško? Já budu tančit na Mám malý stán. Já bych řekla, že jako to patří k vrcholům toho večera, nebo první půlky. To číslo jít se postavil Vlastík Harapes, ale když to viděl, jak to tančí, tak říkal, ať se nezlobí, že s náma jezdit nebude, viď, Jituško? Tak nějak jako posadím vždycky na kole, když to holky vykolejí. Jenom se zeptám, není tady možnost klidně, když tak rozsvítíte. Hejte, radši budeme, když budeme rozsvíceni a uvidíme na sebe, víte. Víte co, já půlku fóru dojíždím ksichtem, to jako... To když budu všeru, tak ty poety jsou v čudu, rozumíte, jo? Herečky nemají k našemu regionu daleko. Tak já mám vztah k Šumavě takový, že jsem se tady narodila, chodím sem brabčit houby. A jezdím sem na celé léto většinou a často i o víkendu. Ale já prozradím obec Sušice, ke které mám opravdu velmi specifický vztah. Že ty máš teď suchý leden, vej, takže Sušice. Za prvý a Jitka je žhářka, ona miluje oheň, takže Sušice, tam se vyrábí sirky. Že? Já jsem tam jezdila s dětmi, když byly malé, hodně do takového jednoho penzionku na víkendy. Nikdy jsme se nedostali teda ani na lyže, ani na běžky, ale za to moje dcera se před 6 lety tady někde poblíž vdávala. Takhle, Jitka tam původně na tu svatbu měla dorazit, ale ona si nevzala kompas, takže to nenašla, takže tady někde poblíž se vdává. Ale jeden rok vyhrála ženská, ta si od nás koupila víkendový zájezd do Paříže a volala z té Paříže, strašně rozhořčená do té cestovky a volala. Dobrý den, takže prosím vás, já jsem na vaší cestovní kanceláři měla pouze dva požadavky, aby z mého hotelového pokoje z toho okna bylo vidět na Eiffelovku a na moře. Sledujte stránky agentury Gardes a tam uvidíte, kde všude spolu vystupujeme a občas se objevujeme i v televizi v zábavných pořadech třeba. Chce to si nás hlídat, anebo naše sociální sítě. Takhle v podstatě, ve kterém pořadu se objevíme, tak z něj uděláme zábavný pořad. V Janovicích jsou pro veřejnost připravovány i další události. Pokud bychom krátce nahlédli do přehledu únorových akcí, pozvali bychom vás například na klavírní koncert Petra Nováka a Tomáše Hostýnka nebo na maškarní karneval pro děti na téma Pohádkové království a samozřejmě na tradiční janovické vepřové hody, tentokrát v Lihovaru v sobotu 18. února.
Na závěr zpráv nám dovolte malé ohlédnutí za tím, jak dopadla volba prezidenta České republiky z pohledu našeho regionu. Volební účast ve druhém kole byla okolo 70%. Napínavé bylo sledovat průběžné výsledky na Klatovsku. Zhruba do sečtení 2/3 volebních okrsků byly rozdíly mezi oběma kandidáty minimální. Několik desítek minut po uzavření volebních místností se počty střídavě lišily pouze v jednotkách hlasů ve prospěch jednoho či druhého. Možná to bylo tím, že ani jeden z finálových kandidátů v rámci předvolební kampaně do našeho regionu nepřijel. 100% volební účast zaznamenaly opět Kaničky na Domažlicku. První sečtený okrsek byl na Mochtínsku. Na Klatovsku, Domažlicku a Plzni jihu jsme si zvolili stejně jako ve většině krajů České republiky za nového prezidenta Petra Pavla. To byl poslední příspěvek pro tento týden. Na ten následující pro vás připravujeme opět nové reportáže. V jedné z nich se například vydáme na prodlouženou v Tanečních. Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a 12:30. Ve filmu týdne pro vás máme závěrečnou část janovického kočkování. To vypadá hodně zajímavě. No to je jako v roletě. A to se Hugovi líbí. Slyšeli jsme dobře. Prý už začíná bál. Co, až to slavnosti zahájí? Co to je? Co to je, šibale? Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18:30 a v 9:30 večer. Tento týden se podíváme v magazínu, co je nového na stavbě Klatovského obchvatu. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. Ve filmu z archivu pokračujeme soutěží Dívka Šumavy pro rok 2012. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11:30, 17:30, ve 20 a o 12:00. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.